Pokaždé, když vidím na obloze letadlo, přeji si být v něm. Dokonce i ti, kteří mají za sebou tisíce hodin ve vzduchu, pociťují znovu zrušení z toho, když stoupí na palubu letadla. Kolik toho víte o osobním letectví? V tomto díle jsem si pro vás připravil několik zajímavostí, které jste možná nevěděli a určitě se vám mohou hodit na příštím letu. Zdravím vás na mém kanálu. Dnes budeme mluvit o tajemstvích v letecké dopravě. Pojďme na to. Mnoho cestujících v letadlech si všímá zajímavého symbolu v podobě černého trojúhelníku umístěného nad okny ve střední části letadla. Co je to za černou skvrnu? Černé trojúhelníky označují místo, odkud je nejlepší výhled na křídlo letadla. To umožňuje posádce rychle najít pohodlnou polohu pro pozorování křídel a zejména vztlakových klapek. Kromě toho lze označené okénko použít pro vizuální kontrolu v případě poruchy podvozku, aby se zjistilo, zda je na povrchu led, nebo zda z motoru nevychází kouř. Pokud jste někdy seděli v letadle u okna vedle křídel, možná jste si všimli malého žlutého háčku na křídle a říkali jste si, proč tam asi je. Ve skutečnosti je tento háček velmi důležitý. Za určitých okolností může zachránit životy cestujících. Hladká a aerodynamická křídla letadla mohou být jistou nevýhodou při evakuaci cestujících v případě nouzového přistání. Aerodynamická křídla vytváří kluzký povrch pro ty cestující, kteří budou evakuováni nouzovými dveřmi umístěnými nad křídly. Pro upevnění záchranných lan od křídla ke dveřím letadla slouží háky, za které se mohou cestující vstupující na křídla přidržovat a tím zabránit pádu z křídel. Přemýšleli jste někdy nad tím, proč je většina letadel bílá? Proč letecké společnosti neoznačí svá letadla barvou? Není to kvůli nedostatku fantazie. Důvodem je zčásti touha ušetřit peníze, ale také z praktických důvodů. Za prvé, bílá barva odráží světlo a letadlo se na slunci tolik neohřívá. Za druhé, pod vlivem ultrafialového záření barva rychle bledne a ztrácí se, ale ne bílá. Za třetí, bílé letadlo je na obloze lépe viditelné pro ptáky. Statisticky je nejméně střetů ptáků s bílými letadly ve srovnání s ostatními odstíny. Čtvrtá výhoda, bílá plocha se lépe udržuje, protože praskliny, promáčkliny nebo deformace kovu jsou na bílém pozadí jasně viditelné. Konečně pro letecké společnosti je snazší převádět letadla mezi sebou pro dočasné nebo trvalé použití. Stačí změnit nápis a logo. Kapitán vás může za letu zatknout. K tomu jsou na palubě vždy pouta. Když jsou dveře letadla zavřené, má kapitán letadla neomezenou pravomoc. Může zatknout cestujícího, udělit pokutu a dokonce přijmout poslední přání umírajícího člověka. Samozřejmě nemá plné zákonné právo někoho zatknout, ale může omezit svobodu na palubě letadla a po přistání cestujícího předat příslušným úřadům. Každý z pilotů musí dostat jiné jídlo, které se mezi sebou nesmí vyměnit. To se dělá pro případ, že by něco způsobilo otravu jídlem. V takovém případě zůstane v plném zdraví druhý pilot, který může letadlo normálně ovládat a přistát. Proč se zasíná světlo v kabině letadla během vzletu a přistání? Přistání stejně jako vzlet jsou nejnebezpečnější fáze letu. V případě přistání je zasnutí světel preventivním opatřením pro případ nouze. Tlumené světlo umožňuje, aby se oči přizpůsobily tmě, takže cestující nebudou náhle oslepeni, kdyby se něco stalo a museli se ve tmě nebo při kouři přesunout ke dveřím. Viditelnější budou také světelné cesty vedoucí k nouzovému východu. Navíc vám umožní lépe vidět, co se děje venku mimo letadlo. Za druhé je nutné stlumit světlo pro úsporu energie. Zdrojem jeho vytváření jsou v letadle generátory. Ty vždy fungují na plný výkon. Turbíny leteckých motorů, v nichž generátory fungují, přitom při přistání snižují otáčky tak, aby se snížila rychlost, aby nic nadbytečného v době špičkového napětí generátoru nerušilo jeho provoz a nevytvářelo další nebezpečí zkratu. Světlo v prostoru cestujících se proto vypíná. Bezpečnost cestujících je pro leteckou společnost vždy na prvním místě, proto je v takovém případě vše promyšleno do nejmenších detailů. Dveře na toaletě v letadle můžete otevřít zvenku a není k tomu třeba klíč. U zamykací mechanismus záchodových dveří je obvykle skrytý pod označením lavatory nebo no smoking. Dělá se to pro případ, že by se někomu na toaletě udělalo špatně, nebo se třeba zavřelo dítě a zasekly se dveře. Všimli jste si někdy antének, které doslova trčí z křídla letadla? Přemýšleli jste, proč tam jsou? Ve skutečnosti tyto zdánlivě bezvýznamné antény plní důležitou funkci. Slouží letadlu k tomu, aby se za letu zbavilo statické elektřiny. Během letu a tření vzduchu se náboj hromadí a aby tato statická elektřina mohla být odvedena zpět do vzduchu, jsou zde potřeba svodiče. Piloti mohou během letu usnout. Přibližně 45% všech pilotů přiznává,
že při řízení letadla usnuli. Na dlouhých letech je pilotům přidělena doba odpočinku, kdy let přebírá druhý pilot. Pro tyto případy mají letadla připravená speciální lůžka. Ať je to jakkoliv, piloti účastnící se průzkumu ohledně spánku v letadle přiznali, že usnuli nedobrovolně, tedy ne během řádného odpočinku. To zní docela děsivě, co? Piloti si nesmí nechat narůst dlouhé vousy. Víte, jaký to má důvod? V případě nouze je na palubě letadla pro každého na palubě určena kyslíková maska. Toto ochranné zařízení musí těsně přiléhat k obličeji. Vousy jsou schopny tomu zabránit a ohrožují tak život pilota. A to je ten důvod. Pilot s plnou vousem může mezi cestujícími navíc vyvolat nedůvěru. Jeho autorita nesmí být podrývána žádným způsobem. Také se pilotům nedoporučuje nechat si dělat například piercing. Někteří cestující si přítomnost takového doplňku spojí s hloupostí a snižuje to jejich důvěru. Někteří lidé to považují za ukazatel neprofesionality. Někdy vidíme trasy letadel jakožto bílé stopy na obloze, které tam visí i několik hodin, někdy i dnů. Jsou tyto nerozptylující se bílé stopy normální? Když je letadlo na obloze, tak jeho motor vrhá výfukové plyny do vzduchu. Jejich teplota je zhruba 600 stupňů. Ve výšce 10 km je teplota vzduchu minus 40 až minus 50 stupňů. Podle toho se horký plyn mění na páru. Vypadá to jako bílý pruh na obloze a nazývá se to kondenzační stopa. Ano, je to zcela přirozené a bezpečné. Už jste někdy slyšeli, že létání v ekonomické třídě je bezpečnější než v business třídě? Vysvětluje to skutečnost, že sedadla business třídy jsou umístěna v přídi letadla a v případě nehody padá hlavní úder na předek letadla. Kromě toho jsou sedadla pro nouzové východy považována jako nejbezpečnější. Výzkum ale naznačuje, že nic takového jako bezpečné sedadlo v letadlo neexistuje. Pamatujte ovšem, že letadlo je nejbezpečnější způsob dopravy. Proč jsou na leteckých motorech namalovány spirály? Slouží ke dvěma účelům. Za prvé, spirála pomáhá určit, zda je letecký motor zapnutý. Za druhé, slouží spirála k odstrašování ptáků. Když je letadlo na zemi, zvuk jiných leteckých motorů může přerušit zvuk letadla. V důsledku toho se mohou zaměstnanci letiště, aniž by slyšeli zvuk motoru letadla, přiblížit, což představuje riziko nasátí člověka do lopatek proudového motoru. Při pohledu na spirálu okamžitě víte, že je letecký motor v provozu. Během letů spirála při rotaci vytváří vizuální blikání, které plaší ptáky. V důsledku toho se obvykle nepřiblíží k letícímu letadlu. Mnozí, kteří letí poprvé letadlem, se leknou a spanikaří, když uvidí díru v okně. Ve skutečnosti se okénko skládá ze tří panelů a otvor je v tom prostřední. Provádí se to za účelem vyrovnání tlaku mezi panely. Pokud by tam nebyl žádný otvor, šlo by okno jednoduše vymáčknout tlakem v kabině. Změna tlaku v kabině je vážným bezpečnostním rizikem. Kdyby ke změně tlaku v kabině došlo náhle, například v důsledku výbuchu, mohlo by dojít ke zničení letadla. Naštěstí k velké většině dekompresí dochází v důsledku lehkých poškození. Posádka tak má čas na vyřešení situace. Jakmile tlak v letadle klesne pod určitou hranici, kyslíkové masky automaticky vypadnou. Přesněji řečeno, nejde o klasický kyslík v obvyklém smyslu, jako třeba v potápěckých lahvích. Kyslíkové nádrže jsou příliš těžké a neskladné. Proto je v letadle použit sofistikovanější systém. Panel nad každým sedadlem obsahuje koktejl chemikálií, které při spalování uvolňuje kyslík. Přitažení masky k sobě aktivujete chemický proces, který nelze přerušit ani zastavit, dokud vše nevyhoří. Špatná zpráva je, že tyto masky mají dostatek kyslíku jen na 12 až 15 minut. Naopak dobrou zprávou je, že většinou tato doba stačí, aby pilot stačil sestoupit do bezpečné výšky kolem 1000 metrů. Pokud tedy vypadly kyslíkové masky a letadlo začalo prudce klesat, není to proto, že by padalo, ale proto, že posádka dělá to, co má. Být svědkem úderu blesku do dopravního letadla není pro slabé povahy. Děsivé je ale už pomyšlení, že k tomu může dojít. Je opravdu všechno tak děsivě nebezpečné? Ve skutečnosti není nic neobvyklého, že letadlo zasáhne blesk. Podle statistiky odborníků udeří blesk do letadla jedenkrát až dvakrát ročně. Jak ale může dopravní letadlo zůstat v bezpečí po tak náhlém elektrickém šoku? Jeho energie se odhaduje na 1 miliardu joulů. To znamená ekvivalent čtvrt tuny explodujícího TNT. Plášť, který chrání kabinu letadla, je navržen tak, aby vedl elektřinu, ale nepropouštěl výboj na posádku a cestující. Kromě toho má veškerá elektronika konstrukční spoje a palivové nádrže další výkonnou ochranu proti vnějším elektrickým výbojům. Takže v moderním světě na dopravních letadlech není úder blesku nic hrozného.
Při nástupu do letadla jsem si jednou všiml otevřených bočních okének u pilotní kabiny. Pamatuju si první asociaci, kouření a selfie focení. Proč potřebují piloti opravdu otevírat okna? Boční otevírací okénka rozhodně nejsou třeba pro kouření nebo epické fotky a dokonce ani pro větrání za letu. Otevírací okno v kokpitu je nouzový východ. Faktem je, že dveře mezi kokpitem od kabiny letadla pro cestující jsou pancéřové, chráněné číselným zámkem. V případě nouzového přistání nelze vyloučit jejich zablokování. Sice v tomto případě je za sedadlem pilota sekera, ale může se stát, že na otevření dveří není čas. V tu chvíli je snazší otevřít si boční okénko a dostat se jim ven. Také v případě únosu letadla teroristy budou moci piloti opustit letadlo a obejít tak kabinu. V případě únosu mohou také policisté vstoupit oknem a dostat se do prostoru cestujících, aby zneškodnili útočníky. Naštěstí se k tomuto účelu používají jen velmi zřídka.